Spoustu her, vzdělávacích programů, kulturní program i sportovní aktivity nabídl Den rodiny v Jiráskových sadech. Děti si mohly například na vlastní kůži vyzkoušet nejrůznější druhy sportů, zahrát si nejrůznější hry, vyzkoušet obří bublifuk nebo se zapojit do tvořivých dílen a něco si vyrobit. Tak my tady máme hlavně pro děti dětské dílny, kde vlastně máme zádrové figurky na malování a pak výrobu různých věcí z korálku, náramek, náhrdelníček a náušničky a pak máme takový trošku střeštěný náušnice jak pro maminky, tak pro děti. Hráli si ti nejmenší, odrostlejší, ale do zábavy se mnohdy zapojili i rodiče. Navíc vyšlo krásné počasí a tak si návštěvníci akci užívali po všech směrech. Mně se tady líbí tohleto. A co je to za hru? Víš, jak se to jmenuje? Ne. Je to takový házení. A třeba tady za váma se dělají bubliny, to už jste vyzkoušeli? Jo. A líbilo se ti to? Jo. Akce Den rodiny přilákala do tohoto koutu východočeské metropole desítky rodin s dětmi. Zajímavý program byl připraven i na dalších místech ve městě, kam se dalo dojet turistickým vláčkem.